lidi. Já vás vítám u tohohle videa. A teď jsem na YouTube hodně viděl trend Země Láva Challenge, teda prank. A protože tady nemám žádného kámoše, tak si to budu muset říkat sám. Takže jdeme na to. Felixi, Země Láva. Vidíte, tamhle až tamhle je z... Láva mě uvařila. Spadl jsem totiž na zem. Prohrál jsem. Škoda. Jdeme dál. Nikito, teda Felixi. Láva je... teda Země Láva. Vidíte? Jsem tady. Musím se držet jednou rukou, ale to nevadí. To vůbec nevadí. Tak, jdeme dál. Felixi! Země Láva! Ne, já se na to nemůžu souplout. Jsem nahoře. OK, a pokud se vám tohle krátké video líbilo, zanechte like, odběr a koment a čau. Čau.